mastermind to odhalí. Mastermind odhalí celý ten svůj, dokonce tam dává i tu vardu. Možná dostane teď postunováno, jestli zver přidá i svůj stun, takhle. Totální tragoška pro masterminda teda, dobře. No, Gauti si doprotil na middle, má tam Lukyně, má tam Zvera, možná je tady nějaký pokus o Masterminda. Je tam dobrá káska, dobré navázání právě od toho Lešraka, tohle by měl být kill na Mastermind, vzadu tam letí Filmínyho vlna, Fazulko tam doprotil, přesně jak říkáš, ale tejce, dá tam Firestormu a jde zase zpátky. No, Licht teda rozhodně se s tím nepáří, dostal tam teda nakonec tu na vyhazuje Crossfairu, okej, to jsem úplně nečekal, že nakonec se budou i riskovat, ale jo, proč ne? Dost agresivně skočil dopředu, možná to bude stát život, bude tam stun od Gautiziho, nakonec to vypadá, že ne, ale vzadu tam přichází Andrej, který by to měl být schopný dodělat, je tam dobrá ohrádka, ale takhle zvládne dát ten to poskočení, kterým se zachránil, to teda umírá Jackiro, ale koho to zajímá ve prospěch toho, že Lich nakonec přežívá. Nevermind, protože na něco jsem maledek. Něco dělat s Mastermindem, ale ten skoro vypadá, jak kdyby se tvářil, že by chtěl možná rozjet jeho. On tam teda zatím zničil tu věž. Naštěstí se tady podařilo Cukimu zrušit tu devadu, protože Mastermind byl docela v nesnází, kdyby tam vykáčel celou a Filmini. Pozor, on tady odhalil Gautiziho v tom Invizu. Ještě je tam docela dobrý Blinding Light. Ale pozor, tady našli Myška. Jen tam byl se šestým levelem, ale bylo mu to úplně k ničemu. No Fazulko je tady sám osamocen, tam už mu nemá moc kdo pomoct. Tam pozor, tam přichází Mavox a Gautiziho, oni nakonec budou schopni zabít aspoň toho týpka. Jdou ještě dál, nakonec zachraňují toho Fazulia, ale je tady dobrá chronosféra, bude tam nějaký play od Cukio. Tam čekáme na to ten makropad, ten naštěstí na cooldownu, takže to možná budou schopni Slováci přežít aspoň s Mavoxem živým, jestli tam dá nějaký armletogl, nedá. Nedá tam žádný armletogl, který by ho zachránil. Fazuliak naopak se znovu bude muset bát o svůj život, protože to vypadá, že nakonec Ježíš si to rozmyslí. Ale ne, to ne, Lukyně je tam dokonce připravený, tohle bude výborné navázání, tady teda lehce zvládne dát to odskočení pryč, ale nejsem si jistý, jestli to bude úplně stačit. Je tam dobrá kontrola od Fazuliaka, ty pech se tam snaží pomoct aspoň Face z Voidovi, ten čapa nestihne. Je tam ale zajímavá makropire, která by měla stát život nejdřív toho Nyxe a potom pravděpodobně je Fazulia, jako on je docela tenký, ale ne dost, tohle prostě nemůže přežít, i týpek tady rozdává dost damáže na to, aby tohle tenky Underlorda dodělali, Filmy tam ještě dává zhledu tu vlnu, stále tam nějakým způsobem teda Fazulia žije, není to ale dost na to, aby se dostal z téhle akce živý, zabili sice Lichta, ale nevím, jestli to bylo až tak dobré pro ně nakonec. Ale jinak no, vlastně moc nemluvíme o tom, že Gautizi i... No, je tady postunovej to Icepetou, dobrá kombinace, si Gauti, jestli Mastermind tam zvládne dát nějaké stuny familiárama. Bylo by to být zajímavý, ale naštěstí za Gautizin jsou další hrdinové, kteří jsou mu schopni pomoci. Ekačko tam proti taky, ale by se mohlo otočit a divit. Hlavně Fazuli, jak si tam dál dozadu za ty hrdiny, výborný port a teď ta Icepeta s tím makropajerem na 4, tak to byl nesmysl. Tohle bude Fazuli jak smutný, protože ten to tam začal výborně, jenomže Cuky, ten kluk je prostě bůh, nenechal vůbec svůj tým na holičkách, týpek skáče proti Gautizimu, to by bylo skvělý, kdyby se podařil zase Cuky na výborně navázal to Icepet, to se tam snaží Mavox aspoň něco udělat, čekáme na vás, pamatujte, jestli tam někdo ještě přijde, už tam posílá ty filmáry dopředu, to má nabito, dává tam to, malé, nakonec to dokliká, už jsem si myslel, že tam přijde zase ten armletogl, ale familiáři byli rychlejší, nakonec byli schopni zabít, Zver je tady osamocen, tam už Slováci už pravděpodobně nepomůžou, týpek skáče už s úplným minimem, ale nebojí se toho, jde prostě dopředu. To mi dokonce i typuje, já bych ho typnul taky, protože to byl hodně odvážný play. Jo, on čekal, až si použije ty karapáče, to hodně to si myslím, že pro ně je extrémně důležité to, že Faceless Void má dobrou hru. Jo. Takže i přesto, že ho třeba v téhle tý fightu vůbec nevyužili. Jo. Jakmile by ho využili, jako že to možná nastane právě teď, Gauti si tam ale výborně obíhá celý ten tým, možná by to mohl začít zajímavým způsobem, akorát je tam dobrá chronosféra, o to Faceless Voida zastavila postup CKčka. Teď se snaží ještě rozmlátit toho Lešraka, to by bylo velmi důležité, kdyby se jim podařilo, proč jim tam rozdávat neskutečnou damage. Faceless Void nakonec ale umírá. Přichází o ten Aegis, nemá chronosféru, Cuky by mu tam chtěl nějakým způsobem pomoct, že nevím, jestli tohle bude úplně schopný, nakonec si CKčku si ho tam stáhne k sobě, zvládne to poskočení, nakonec ne. Tak tohle až překvapivá katastrofa pro tým DGG. A zatím si to kreslí směrem k Rošpitu, možná k směrem k tomu trouhelníku, ale v trouhelníku jsou hlavně DGG a oni jsou připraveni na to bojovat. Gautiz jako první, kdyby se tam podařilo do Tejpkovi iniciovat. Výborný stup právě dát na něj, ještě na dokonce je tam i ta Icepeta, kontrolou tam celou dobu právě toho Lešraka, je tam teď ta defensivní Eula, možná ale bude zkoušet do BK, které se mu tady nakonec podařilo. Výborná chronosféra, zabijou Lešraka jako prvního, zver se tam snaží dělat nějaký prostor. Hlavně Mavox je tam připravený, snaží se proti Filminici dává na šestý tu kostu, takže bude
pohodě. Je tam celou dobu ale buybacknutý ten Lešák, který se bude snažit ještě něco bojovat. Falužák si musí nakonec dávat buyback taky. Je tam ale zajímavý Finskej, který by možná mohl zachránit celou tuhle tu situaci pro Slováky, protože je to jeden mrtvý za druhým pro Slováky. Týpek se tam snaží bojovat asi mezi třeba čtyřma hrdinama, tomu vypadá, že nevíde, nakonec padá. Je tam padnutý hlavně ten Jakiro, který už nedá žádnou další damage. Dobré, že se i Lej z toho dostal. Je to asi snad 5 buybacků na straně Slováka. 5 buybacků, já jsem to, na to taky koukal. A bohužel pro ně tam není došel ještě minutu a půl, takže pěkný, no. To je asi nejlepší možný cíl, který si teď můžou dát, protože Rošan už je samozřejmě up. Jde už směrem k tomu trohelníku, je tam Avox, je tam dokonce i ten Fazulák, pokud se tam podaří naskočit tomu Voidovi, to je přesně to, co potřebovali. Je tam to kombičko s Jakirem, to je vymazané CK bez buybacku, stejně taky ten Underlord. Gautizi. Lépe to snad ani nemohlo pro DGG začít. Gautizi se snaží se svým Lešrakem něco vyrobit, ale tohle asi nebude stačit. Tohle nebude stačit, dívej, co Licht s ním dělá, to jsou tři kóry, nastaje Slováka, Reject smrtví a je tam konuto GG. Tady se vůbec ničemu nedivím, tohle bylo přesně to, co asi je to jediné, co mohli udělat, protože ty buybacky, které vyházeli před chvílí, prostě jim teď chyběly. Škoda, tam ten jeden fight někdy, já nevím, kde to bylo, u toho Roše, nebo někde tam nad tím kousek, se jim povedlo zabít asi tři nebo čtyři ze... Jo, vlastně to bylo, když dával Chronu na Aegis, aby se bral Mavox. Samozřejmě Licht. Ale, a tak tam to začínalo vypadat i hezky pro Slováky, ale bohužel DGG jako... Měli tady Chronu, měli tady Jakira a bohužel s tímhle ten Lešrak toho moc neudělal si. Byla potenciálně katastrofa, ono bude stačit možná i ten zver, který se tam teď objevuje. Zatím si šetří ten blesk, nechce ho dávat, možná ale by si to měl rozmyslet. Nakonec Gautizi přece jenom si to, right kliknul. Jo. A Gautizi má ten legendární šestý level, takže Saita ready a teď Mastermind si bude muset dávat velký pozor na to, aby se neobjevil v nějaké špatné pozici. A Gautizi na to staví, on to bude 100% chtít zkusit. A tohle je jednoduchý kill pro něj. Tady rozhodně Mastermind přehrál svůj kartu. Málem měl teď za tu šestku, ale teď tohle to byla velká chyba. A Gautizi pěkně zahráno. No, že tam rozjíždí, už to kástí, akorát nevím, jestli ta vlna bude dostatečně dlouhá, nakonec je opravdu minulá, Gautizi je tam teď mezi vším. Mastermind tam přiskakuje, chtělo by to nějaký vortex, nějaký kontrola to, aby tam byli schopni sežrat. Teď mu konečně skončil ten shadow, můžu se do něho pustit i pavouci, které to nakonec vyfarmil, takže to je docela zajímavé pro Gautizi, tam zkouší dávat tu kosu a ta nakonec hitla. Přímo do hlavy tohle z toho kotla, ten tam padá se svým Pegasem. Což je jako, chápu, že to dělá, jenom jako for the memes tady proti Rubikovi, jako je to trošku smutný, no, Rubik z toho bude rozhodně veselý. A je tady další smoke od DGG, to jo, oni tam cítí krev. Tam hlavně ty Vardy mají nedevardnuté, že týpek se tady, jo, takže použijí proti Lutině, že je tam kontrolovaný a měl by se dát pozor na tu kosu, která už tam za chvilku může přijít, týpek je tam hodně low, jenomže Gautizi ho tam docela fokusují, vypadá, že by ho tam mohli zabít, nakonec ta kosa přece jenom padne proti týpkovi, tahle Broodmama je mrtvá. Se tam snaží rozhánět Mavox přes tu Stonegazu, ještě ty další hrdiny, protože Mastermind tam vyklíří zbytek a hlavně Mavox je teď pod útokem Lichta a ten si se svým PLkem rozhodně nebude brát servítky, tuhle tu důzu by se tam měl být schopný zabít. Mastermind má ještě DDčko, je tam vzadu připravený na to ještě najít nějaký další kill, dokonce ultra kill pro něj. Celý bylo, že tam jakoby Licht hodil ten doppelganger a přišlo mi, že najednou zjistil, že tam je i ten Fazulko v lesu. Mavox bez té Stonegaze nevím, jestli chce bojovat, ale má je za 4 vteřiny, takže asi se nebude úplně stydět ten fight iniciovat. A Andrej útočí právě proti tomu Storm Spiritu, že se tam objeví z toho stunu a okamžitě jde dopředu. Dobrá, Icepeta zase na 2, na 3 hrdiny a Gautizi je pod obrovským nátlakem té Broodmamy, ale znovu i tam budou schopni nakonec schopni sežrat. Mavox je tady teď v obložení toho PLka, tam nevím, jestli mají mu či pomoc a Tsuki další Icepeta na 2, jak to tady kluk dělá. Licht by si to měl možná rozmyslet, protože jde proti čtveřici pětici hrdinu a dochází mu HPčka a nakonec si ho tam bude schopný Vazulaki zabít. Mastermind má to backup, po tu dobu bude živej, ale ne, on je tam ten grip od Lukina a nakonec od toho Storm Spirita stojí život. Ještě je tam kosa proti Fulmínovi, sice ho nezabila hned ta kosa, ale nakonec přece jenom umírá. Licht se každopádně vůbec nepřipojuje k tomu spotku na midlu, pushuje tu. Fulmíny dostali ostatních grab od Lukina, ale to nebude. No, stačit. Ale to není dost damage, ty. On tam teda přichází Mavox dokonce i Fazulko. Mavox na tohle vyhazuje Stonegazu, vážně? A nic.
Tohle je docela zajímavý play ze strany Slováky a Reacheck a DGG tohle berou možná trošičku víc vážně, protože by jak si tam sesvačili toho Dragonite a jdou dokonce i proti té Meduze. Jakmile nemá Stonegazu, tak si myslím, že jsou mnohem víc confident na to, že by proti ní skočili, ale měli by se pozor, protože se přibližuje Necrophos. A Necrophos 100% bude chtít proti tomuhle tomu bojovat. Nechci tam dávat Doppelganger pryč, ale je instantně odhalený a pozor na to, aby nedostal kosu, tu kosu dostává. Tohle nebude dost damage, naštěstí má to hotko, které ho pravděpodobně v tenhle moment zachránilo a teď je to naopak obrovský útok proti Gautizimu. Ten už se nemá čím bránit, tohle by měl být kill, který si nakonec bere týpek. Myslím si, že ten je super nadšený z toho, že zrovna on je schopný zabít toho Necrophose. Jako pamatuješ, co jsem řekl tak před dvěma minutama? Ano, já to pamatuju. Já to taky chápu. Mezitím mi padá věžka, ale kluci na výpravě. No a vypadá, že byste dokonce mohli zabít to Necrophose, je tady trošičku osamocený. Naštěstí ale si tam dává ten heal, má tam tu šroudu, takže to aspoň na chvíli udrží v životě. Dobrý slib od Lukyňa, který mu tam dává šanci na to přežít. Mavok se tam snaží aspoň mezičase vyzabije cokoliv, co tam je za ním, a tam skáče hluboko Mastermind, ten máte na Ganym a dělá tam neskutečný kus práce. Gautix je stále neuvěřitelně low a nakonec spadá. Má na šestý buyback, hned se buybackuje. Mavox teď tam se snaží přes tu stogy zase rozhánět ty hrdiny, už je zakořeněn. Je zakořeněn, už je tam teda Ganym od té brůdy. A to je super nepříjemná záležitost pro něj. Lech je tam poměrně low, má naštěstí stále ještě ten Aegis za teď zase Ice Pata na dva. Na tři dokonce, to je neskutečné, co tam ten Tsuki dělá, jenomže přesto. Koukejte na to, protože DGG už tam umřeli ve třech lidech. Lehce objevuje potom Aegisu, oni možná přehráli svou kartu, šli moc hluboko do báze, zase Ganym prostě čtyři. Čtyři chycení v té síti, tak to je opravdu nechuťárna. Je tam připravené. Najdou tady teda Zvera přes tu síť, možná tady najdou i Mavoxe, ne, ale Mastermind jde právě přímo proti tomu Rubikovi, to je jeden z nejlepších kontrolů proti němu, ale tady Stonegaze je popnutá, snaží se jít právě proti hrdinu, ale tady pozor, Stonespirit dostal na sebe kosu naštěstí, ale ho to nestalo, že udává si BK, snaží se s tam utéct pryč, teď se tady snaží aspoň Fasilak hitovat Lichta, jenomže ten je tam zatím docela v pohodě, hledá si tu pozici, v které by chtěl ideálně bojovat. Mavox tam přichází konečně taky do toho teamfightu, nemá to Stonegaze, těžko se mu bude hrát proti tomu Phantom Lentrovi a je tady souboj T-Pack versus Fasilak, ale pozor. Mavox, ten se vrací zpátky do toho teamfightu, jde proti týpkovi, ten sice má to BK, ale dlouho mu nevydrží, Gautix si ho tam nachází. Konečně je to takový odplata na druhou stranu. Mimochodem, Mastermind tam někde vzadu umřel. Jo, Licht stále nebyl schopný se do někoho pořádně opřít, teď se konečně nachází Zvera, vybírá to prvního supporta. Teď se konečně otáčil konci proti Mavoxovi, ale měl by se dát pozor, protože tam je mezi trojicí hrdinů, kteří ho tam začínají docela nenávidět. A hlavně Licht je opravdu hodně low, teď by to chtělo odběru, nakonec se mu to nepodaří. Je nahoře Mastermind je tam i týpek. No, tohle byl stoplesí tím bojovat, že se tam živili té brudy, naštěstí tam ale Mastermind výborně skáče. Snažil popnout BK, říká to pryč, ale myslím si, že z tohle se asi nedostane. Ani se nedotkne, ani se nedotkne té Bantyru, Ritsuki tam zase výborná Ice Meta s Makropyrem. Dává to šanci Lichtovi tam hitovat, ale spolu Lukyňa, ten by tam pravděpodobně umřít měl. Tým by bylo výborné, kdyby se dokonal zase tam utéct pryč. Zase je tam Ice Path od Rubika, ale Stonegaze přišla v celkem níveč. To by možná mohl být opening právě pro toho Phantom Landside. Zase nalezou do té sítě veček a Mastermind tam přiskakuje tím Storm Spiritem. Nádherné kombičko, které tam předvedli. Všichni tři tam stojí na místě jako blázni. Teď ta Dúza musí dělat všechno pro to, aby se z tohohle stoplast Mastermind tam skáče znovu s dalším Vortexem. Ale umírají tam úplně všichni. I přesto, že tam dvakrát nechytal tři hrdiny za ráz. DGG to prostě nestačí, ta Dúza je příliš silná. Co radila si s první Creewaveou, která jí stála v cestě? Za chvilku bude dokonce i před tou věží, už se stává a ta věž teda dlouho opravdu nevydrží. Já si myslím, že by teď konc měli de facto jakoby do báze. A pro DGG bych skoro řekl, že by měli jít base race. No, pozor, ale Fazulek skáče hodně hluboko právě proti Filminu, už se tam rozdávají mezi sebou, je tam ta kosa. Instantně to stálo Fazuleka život a Filmin jeho život. Je tam znovu Vortex na 3, akorát to úplně nestačí na to, aby zastavili Slováky, a ti jsou poměrně hluboko v bázi, možná by to mohlo přeci jenom znamenat nějaké otočení celé téhle situace. Stonegaze a Mavox skáče hodně agresivně dopředu, zabije ho Filminio, ten je po buybacku, to je super nepříjemné pro něj. Mastermind skáče hodně daleko až pro toho Rubika, akorát není schopný s ním úplně nic víc udělat. Měl by si dát pozor, protože ten není úplně ideální pozici. Nakonec zabijou tu Medusu, je tam instantně daná i ten Makropyre, kdyby tam byl nějaký kontrol, možná by to mohl dělat přes tu Ice Petu. Zatím Mavox se to vůbec nebojí a prostě v tom Makropyru stojí a hituje věž. Pomáhá mu tam i Fazuli, jak.
DGG zatím mimochodem na spodu, tady už přišli o Raxi, Slováka, Reacher, Mastermind skáče dopředu, chtěl by tam najít nějaký target, už dostává na sebe grip, týpek se mu tam snaží pomoct, akorát nemá úplně dost čím, dává se to BK, bo chtěl by tam ještě něco odehrát, jsou tam dva buybacky, je tam Jackiro, Mastermind skočil zpátky, chtělo by to nějaký vortex, zatím ani není potřeba, teď by se tam měli konečně poprat s tou Meduzou, tam teď ale dívej co se děje, co tam rozdává, to je úplně neskutečný, Mastermind naštěstí dává solidní vortex, který dává Lichtovi čas na to se vypořádat s jedním targetem, po druhým nakonec tam můžel i ten Draconider, jsou tam buybacky na obou dvou stranách, Licht versus Meduza. Jak tenhle ten souboj 1v1 dopadne, nakonec to možná bude lepší pro Lichta, protože je to právě 3v1, přesně jak jsem to chtěl říct. Cuky tam dává zajímavou icepetu, která by Mavoxovi možná mohla pomoct, jenomže tohle prostě bylo příliš moc, oba dva týmy se teď rozchází trošku smírně. Na je to Rubika, pozor na ten souboj, týpek si dává BK, snaží se zabít Rubika jako prvního. Vybrali si ty první dva supporty, teď se tam snaží, ale spoštou se něco udělat, Mavox tam přichází s tou Stonegaze, jenomže DGG na to reagují tím, že se tam snaží utéct, protože tady ta Stonegaze je tam ta... No a Mastermind zase stažení na 3, bude do toho kleže nějaká damage, když tam si vybírá vrpně vlně fazulí, jaká jde i proti Gautismu, chtěl by to ještě nějaký kontrol, minimum APček má, nakonec umírá. Nakonec umírá, jsou tam dva jediní hrdinové z buybacku, oba dva i využívají, to je ta Meduza, to je ten Necrophos. To jsou dva hrdinové, kteří teď budou hrát o budoucnost Slováky a Rejects v tomhle splitu. O budoucnost Slovenska bych skoro řekl. O budoucnost Slovenska. Cuky žij. Ale nějaký způsob ještě stále žije, ne. Ale má za sebou Fazulíka, který ho nakonec dokliká, celou dobu tady skáče. Mastermind němu dochází, ale Manel, že nejsem si jistý, jestli proti Gautismu budou schopni ještě něco vyrobit. On málo žije. APček má nějaký způsob, to ještě stále přežívá, to je až neskutečný, co ten kluk zvládne. Každopádně tam ta rozkočená Meduza, která by 100% chtěla dodělat nějaký kill. Nakonec Gautismu padá, nemá buyback, ale tady stejně tak je tady ve velkých problémech. Phantom Lance dává si doppelganger, ten ho na chvilku zachrání. Fazulkolita, ale toho obrovského černého draka, který by ho tam chtěl postunovat. Za ten cliff se nedostane, ne, dostane. Dává mu dokonce i ten stůl, chtěl by to tu Meduzu, ta je někde v pozadí, ale není schopná se k němu dostat dostatečně rychle. Ale Filmini pušuje. Ale má každopádně ten invist, další doppelganger, bude schopný se z toho dostat. Filmy tady celou dobu split ušuje, ale tady se spíš bavíme o tomhle teamfightu. Mastermind tam zase dává vortex na 2-3. Týpek tady zase výborně. Kajtí ty lidi, až tam dávají tu síťku, stojí to se tam zase, chudák. Zase dalšího hrdinu a Licht konečně jde proti té Meduze zase tenhle souboj, ale nevypadá úplně pozitivně pro něj. Tam by se měl spíš naopak snažit dostat typek, to teď naopak zkouším mu tam pomoct, pomáhám mu tam i Mastermind, tři lidi kolem té Meduze, ale nejsou schopný zabít. Ještě Rax. Filmíny, ještě Filmíny tam je, ale stále jim se jim to úplně nedaří, ten Rax je tam super low, ale ta Meduza je nakonec přece jenom mrtvá, Mastermind tam dodělá toho posledního hrdinu. Wow. Neskutečný. Neskutečný, to je ta poslední hra dnešního dne. To je přesně ono. Ty prostě hraješ ten public s těma kamarádama, řekneš si, hele, tak si dáme jednu rychlou na závěr někdy ve 3 hodiny ráno a přesně takhle to dopadá, tyjo. Jakoby mrzí mě, že Slováci končí, protože tahle hra byla nádherná. Myslím si, že mohli vyhrát, ale zároveň pro naše vlastní dobro jsem rád, že končíme.